Milí a vážení diváci, já bych ráda navázala na minulý rozhovor s Pavlínou Klem o Plejáďanech, o tom, jak nám pomáhají a jakým způsobem se zasahují do našeho každodenního života. Takže vítám Pavlínu Klem, ahoj, pojď u nás vítána. Ahoj, děkuji za pozvání. Říkám u nás ve studiu, ty jsi trochu pár kilometrů dál, ale tak naštěstí aspoň na obrazovce. Aspoň tak, aspoň tahle možnost. Ano, Pavlíno, jak se máš, jak se ti daří? Mám se dobře, ale procházím taky samozřejmě jako všichni tady touhletou situací. Jsme všichni, jak říkám, sedíme na jedné lodi a jde teďko o nás, o všech, jak to společně zvládneme a kolik síly a kolik důvěry vynaložíme, že jo, pro tuhle příští dobu. Rozhodně. Takže v překladu máš se transformační. No, v podstatě transformačně ani tak ne, ale cítím hodně často energie, které se týkají našeho kolektivního pole. Já bych řekla, že v téhle době je velice důležitý se od toho našeho negativního kolektivního pole lidstva odpojovat, opravdu vědomě vystoupit z toho pole, protože to nás, si myslím, hodně zatěžuje a to hodně podceňujeme. A já to hodně cítím vždycky, když se něco děje nebo zase nějaká situace nastává celosvětová, tak to hodně cítím a když jsem v takový trošku nerovnováze, tak z toho vědomě vystoupím, oddělím se a řeknu, ne, to není moje. Potřebuju se zase dostat do své síly a když budu ve své síle, tak zase můžu spíš pomoct těm druhým a taky hlavně sama sobě. Dalo by se říct, že v současné době je to možná nejdůležitější, nejhlavnější téma odpojování se od starých systémů, vzorců, mechanismů? Ano, já bych řekla, že to je, na to nás upozorňovali ty Plejáďánkové už hodně dlouho. V podstatě už od toho 2012 nás už upozorňovali, že ta transformace proběhne, že ta transformace bude probíhat a teď jsme v takovým, no řekla bych, takovým stádiu, kdy je teď ohromně důležitý si to uvědomit, že jestli jsme ještě nezačali s tou transformací nebo jestli nikdo nezačal s tou transformací, tak by bylo potřeba nejpozději teď se na to zaměřit, protože když v sobě něco nosíme, něco, co nízko vibruje, tak se samozřejmě napojíme na ty nízko vibrační pole. A taky jsem se dozvěděla od plejádských bytostí, protože já teď píšu další knížku a sdělili mě tam opravdu zajímavosti a věci, které nás, bych řekla, přivedou do takového nadhledu, protože ty oslovila tu věc zbavit se těch minulých karmických záležitostí nebo i různých blokád a tmavých záležitostí. A oni mi sdělili, že ta naše lidská společnost byla tak ohromně manipulována, což samozřejmě všichni víme, ale dokonce sdělili, že nám byly do našich systémů zakódovány i určitý programy nebo vzpomínky, které k nám vůbec nepatří. A to znamená, že když my si tohle uvědomíme, že určitý karmický záležitosti, které v sobě nosíme, nejsou vůbec od nás, tak se konečně zbavíme pocitu toho, ty svoji sebe nenávisti, bych řekla, nebo toho sebe selhání, nebo toho vzteku, který má člověk sám na sebe. A uvědomíme si, že tyhle ty vzpomínky, které třeba k nám vůbec nepatří, nebo ta celá manipulace, kterou vlastně tady lidstvo prochází, nebo procházelo víceméně, nás oddělilo od naší sebelásky. A když my si tohleto uvědomíme, že tohleto všechno nás oddělilo od naší sebelásky, aby jsme se opravdu měli rádi takový, jaký jsme, a uvědomíme si, že nás ta naše malá sebeláska v
podstatě oddělila od toho božského zdroje, odkud my jsme přišli, tak si můžeme uvědomit, že tuhle věc můžeme, nebo tuhle celou situaci, tuhle celou záležitost, kterou prožíváme, opravdu se na ní dívat z vyššího pohledu. A já si myslím, že to hodně lidem pomůže, protože spousta lidí si o sobě říká, já nejsem tak dost dobrý, já jsem v minulých životech ubližoval, já nejsem dokonalej a tak dále. A pořád vlastně se člověk a není schopen se kvůli těmhle programům napojit na to božské slunce, na ten božský zdroj, který nám dává veškeré informace, veškerou lásku, veškerý světlo, veškerou energii. Takže si myslím, že ten pohled na tuhle karmickou záležitost, kterou my tady prožíváme v podstatě léčení lidstva, když se na ně podíváme z vyššího pohledu, tak možná, že se nám s tím bude žít líp a že tuhle tu současnou dobu lepší zvládneme. Mhm. Pavlíno, prosím tě, mohla by si nějak přesněji popsat, jak se vlastně lidi mají vrátit sami k sobě, to znamená, samozřejmě říká se, pusťte minulost a osvoboďte se od toho, jak to má a jak to probíhá v realitě, čili nějaké konkrétnější kroky, jestli by si dokázala popsat. Já bych řekla, že nejdůležitější je si uvědomit, že každý z nás udělal nahoře v lidském nebi takový, nechci říct úmluvu, ale každý z nás si ten svůj plán tady pro tuhle inkarnaci v podstatě vymyslel sám nebo naplánoval si ho, co tady chce v téhle době všechno dokázat nebo jaký záležitosti se chci vyléčit. A když si uvědomíme tohleto, že jsme si to sami naplánovali, tak se od toho můžeme třeba lepší oddělit. Já bych řekla, že je nejdůležitější, jak jsem říkala, vidět to z vyššího pohledu, že tady jde teďko o opravdu léčení lidstva, jde o spousta z nás prožívá nejdůležitější inkarnaci všech dob, protože v téhle době máme možnost díky tomu kosmickému světlu, který k nám teď na planetu přichází, máme možnost ty všechny blokády v podstatě transformovat. A jaký konkrétní kroky? Mě se vždycky lidi ptají, kde mám vlastně začít, Tak já vždycky říkám, co mě říkají plejáďani, začni u svého srdce a začni si třeba každý den, jenom je to úplně jednoduchá věc, ale začni si svoje srdce prozařovat zlatým světlem a to zlatý světlo má schopnost, nebo metalově, nebo kovově zlatý světlo má schopnost rozpustit určitý negativní programy v našich systémech. A když mi to světlo z našeho srdce rozprostřeme dál do těla, tak můžou to světlo, vlastně i naše buňky, to světlo zaznamenat, můžou navýšit svoji vibraci a můžou rozsvítit svoje sluníčko krystalový konečně, který v sobě nosí a chtějí ho rozsvítit. Pak pojedeme dál do naší aury a rozáříme si celý systém. A tím, že my si takhle úplně jednoduše pomůžeme, když to budeme dělat každý den, tak si každý den víc a víc těch světelných a pozitivních frekvencí na sebe můžeme navázat. Je to v podstatě o přeprogramování. A čím víc my budeme prosvětlení, nebo to srdce bude zářit, tak tím máme možnost, nebo naše světelné bytosti nás lepší vidějí, můžou k nám lepší přicházet a když ještě k tomu přidáme vděčnost, tak frekvence vděčnosti je vlastně ta frekvence, která nás propojuje s našima všema andělskýma bytostma, světelnýma průvodcema, s naší rodinou ve světle, s kosmickou rodinou, i s plejáďanama, nebo s jedno, s kterou kosmickou míru milovnou civilizací se chceme napojit. To světlo přitáhne světlo a je to v podstatě takhle jednoduchý. A já bych řekla, že velice důležitý je chodit každý den do přírody, protože to jsem možná tady už i minule říkala, ale říkám to znova,
protože příroda už zachytila ty nové frekvence božského zdroje, ty původní frekvence, které jsem ještě před několika lety vůbec nedopadaly na tu naši planetu, ale díky konstelaci naší planety teď k nám vlastně přicházejí ty informace božského zdroje. A my máme výbornou možnost se v přírodě zregenerovat, protože my zachytíme přes naše čakry taky ty informace. A vždycky je dobrý aspoň tři minutky denně, stačí to i před spaním meditovat. Stačí, když řekneme například, poprosíme naši duši, aby vstoupila do našeho srdce a propojíme systémy duše, ducha a těla. Když propojíme takhle ty systémy do jednoho, tak jsme schopni se napojit přes naše srdce zase na ten božský zdroj. V podstatě to je o nás a je to velice jednoduchý, jenom my to tak jako vidíme všechno složitě. Ono to na jednu stranu jednoduchý je, nicméně celá ta záležitost vůbec není jednoduchá. To, abychom se takhle mohli v klidu, svým způsobem v klidu transformovat a aby se nic nezvrátilo, aby prostě všechno fungovalo tak, jak má, tak je to v podstatě řízený bytostmi nad námi, protože my nejsme sami schopní něco naprogramovat, naplánovat, naprogramovat a pak uvést chod. Do jaké míry se teda prijáďani na celém tom odpojování kolektivního vědomí, čili lidí od starých témat, od minulosti, do jaké míry se na tom podílí? Mm-hmm. Tak já s nimi komunikuju, tak já komunikuju převážně s těmi světelnými informacemi, světelnými bytostmi plejáckými, tak hlavně nám předávají informace, které nás nechají tu situaci pochopit. A samozřejmě fyzický plejáďani tady jsou na planetě činný a pomáhají vlastně při nejrůznějších osvobozování. Bylo mi řečeno, že nejdřív samozřejmě musí být osvobozený útroby země koule a pak vlastně přijde ten celý proces teprve k nám nahoru, na povrch naší země koule. Takže to je ohromný proces. Ale z toho energetického hlediska nám pomáhají samozřejmě, že oni třeba přenáší na naši planetu už několik let světlo, aby jsme se všichni mohli rozpomenout a na to světlo napojit. V pravidelných intervalech to přenáší, protože oni říkají, že ta manipulace toho lidstva už byla tak silná, nebo je tak silná, že oni vlastně přenáší v pravidelných informacích světlo, aby jsme se mohli, aby každý člověk dostal možnost se napojit na to léčení. Ale o tom to zase je, že nejdřív se musí v podstatě rozzářit to srdce, protože srdce je klíčem ke všemu, klíčem k uzdravení, klíčem k dostupu do nejrůznějších dimenzí. A na to je potřeba, jak říkám, to uvědomění si a to rozzářené srdce. Ale i tak tohle světlo, které k nám přichází nejenom od těch plejáďanů, ale samozřejmě to božské světlo, které k nám teď opravdu proudí, programuje nebo přeprogramovává v podstatě nebo lidi, kteří na to jsou připraveni nebo by to chtěli. Já jsem se minulý týden ptala plejáďanů, co je nového nebo co můžu sdělit lidem, protože všechno už to trvá celkem dlouho a některým lidem už dochází síla a zaprvé si myslím, že ještě přijdou určitý situace, které nás jakoby semknou dohromady, že spousta lidí ještě potřebuje, ještě, aby se to ještě možná ta situace přiostřila. V Německu se to hodně přiostřuje, ale tam je zase jiná tematika energetická. O tom se můžeme taky třeba pak chvilku bavit. Tam to je trošku ještě horší než v Čechách a na Slovensku. Ale abych se teď nestratila v těch myšlenkách, přesto přeze všechno, že tady
na zemi to nemáme právě jednoduchý, přesto přeze všechno k nám přichází ohromná pomoc od božského zdroje. Já vždycky vidím už několik týdnů, nebo od června jsem to zaznamenala, že okolo spousty lidí, který jako vidím na ulici nebo někde, kde je potkávám, tak vidím, že okolo nich probíhá takový modrý, bledě modrý světlo. U hodně lidí to je. A já jsem se ptala Plejáďanu, co to je za světlo. A o tomhle světlu mě jako informovalo už i hodně lidí. Hodně lidí se mě na to ptalo, že to často vidějí. Nebo večer třeba před spaním takový modrý světlo. A já jsem se na to ptala a oni mi sdělili, že to je, oni to nazývají přímo milost nebo léčení boží. A díky tomuhle světlu máme možnost, nebo ty lidi, kteří prostě to léčení chtějí připustit, my máme možnost se zbavit těch elementů, ty manipulace, to jsou taky všechno vlastně tmavé blokády v našich systémech, elementů lží a i těch špatných vzpomínek, které jsem na začátku teďko toho videa nebo toho vysílání, o tom jsem mluvila. V podstatě je to léčení, protože naše lidská společnost by to nezvládla už sama a teď víme, že tady probíhá samozřejmě na celé planetě taková, řekla bych, genetická manipulace. A tahleta věc, tahleta manipulace genetická může být taky tímhle světlem vylé. Člověk to chce přijmout, tohle světlo. A dozvěděla jsem se, že lidi, kteří jsou opravdu čistí na srdci, kteří jsou dobromyslní, kteří nepřejou jiným lidem něco špatného, tak tohle světlo k ním přichází, aniž by to věděli. A může se jim jejich DNA taky zregenerovat a uzdravit. A to byl pro mě ohromná taková radostná zpráva, to byla pro mě, protože jsem si taky samozřejmě jako člověk dělala starosti, jak to všechno teda bude, když to tady probíhá na celém světě. Ale tahle ta informace mě ohromně pomohla a jde to i do takového rozsahu, že tohle léčení probíhá teďko právě i v lidském nebi. To znamená, že i ty duše lidský, ta naše rodina, příbuzní nebo naši předkové, kteří taky trpěli tou manipulací a tím vším, co se tady dělo, tak teďko taky probíhá tam tohle božské léčení, jak to říkají milost, nebo léčení boží. A očistí to i ty naše předky nebo tu naši rodinu ve světle. A to je ohromně důležité za sebe, bych řekla, další fáze, protože oni nám vždycky říkají všichni světelné bytosti a plejádění, že my půjdeme vlastně, nebo vystoupíme pak z těch nižších dimenzí fyzicky i nefyzicky půjdeme my, nebo vystoupíme my i ty naše předkové nebo rodina ve světle. A je potřeba, aby jsme nesli stejnou frekvenci. A to mě ohromně pomohlo, když jsem si říkala, tak přeci jenom dostaneme pomoc nebo dostáváme, protože já jsem si říkala, že už jsme zašli tak daleko jako lidi, že bychom to asi sami nezvládli. Nebo ta manipulace zašla tak daleko, to bych tak řekla, ale tím, že tady přichází tohle léčení přímo z toho božského zdroje automaticky k každému, kdo by to chtěl, nebo kdo se na to chce napojit, nebo i nevědomě, kdo, jak říkám, má dobrý srdce, tak to léčení dostane. A zároveň ještě taky sdělili, že když vlastně to léčení probíhá v tom lidském nebi, tak ty nové dušičky, které pak přijdou na naši planetu, ty miminka, ty budou v sobě míst tu krásnou očistěnou energii. Oni přinesou v podstatě tu božskou energii na naši planetu. A my tady budeme mít toho světla čím dál víc, ještě víc než vlastně teď.
Pak bych ještě chtěla říct taky jednu věc, přestože ta situace se někdy zdá taková jakoby beznadějná, tak přesto říkají, že už se probudili miliony lidí a každý den se probouzejí tisíce lidí na celé planetě. A že už to je otázka třeba několika měsíců, než se to světlo v těch srdcích, které se probudili, těch lidí, než se propojí. A my máme někdy takovou tady beznaděj, protože jsme ovlivněni těma médiama, máme jenom, nebo spousta lidí má jenom tyhle ty informace a neví, že už nás tady je tolik těch probuzených nebo těch, co nesou to světlo v tom srdci. A další krok je, když se vlastně docílí těch uvědomělých lidí, tak se to světlo propojí, jak jsem řekla, mezi sebou, nebo ty lidi se mezi sebou propojí a to světlo se pak propojí nebo rozprostře okolo celé planety. A oni říkají, že na tenhle okamžik se čeká, protože tohle světlo pak přitáhne, oni to nazývají takový záblesk nebo paprsek z božského zdroje, který tady ještě více vlastně přinese toho světla a zároveň, což mě připadlo hrozně zajímavý, zároveň tímhle paprskem, který k nám přijde, se dostaneme do našeho původního časoprostoru. My jsme byli vlastně z naší časové linie častokrát, ta naše časová linie byla často přerušená, byli jsme navedeni na jinou časovou linii, aby jsme nešli naším vývojem tam, tak, jak jsme chtěli. A ten časoprostor lidstva by se měl pak navrátit zase do původního stavu a tím bychom se oddělili v podstatě od těch tmavých dimenzí a tmavých elementů. Takže v podstatě to jde krok za krokem, jde to podle plánu, jak říkají, a na nás je ještě v tomhle, v té důvěře a v té práci na nás setrvat. Každý z nás tady hraje určitou roli. A každý z nás je důležitý. Neměli bychom tu situaci tady nechávat na druhých, protože každý z nás by měl tu zodpovědnost vzít do svých rukou a začít opravdu, když už nevíš co jiného, nebo když neví člověk co jiného, tak aspoň se napojovat a to světlo do toho srdce v podstatě přinášet a pak to světlo se tady automaticky rozdá dál, takže je to na každým z nás. Pavíno, často se stává, že v jedné rodině jsou lidi, nebo prostě ta rodina je na různých úrovních vyspělosti. Jeden z těch členů rodiny se ještě nechá manipulovat a věří systému a svým způsobem se mu líbí v systému a ten druhý tím velmi strádá, protože vidí, jak si nějakým způsobem jako škodí. A dochází k hádkám a dalším ještě větším rozepřím. Jaký ty na to máš názor? Co na to Plejáďané? A jaké by tady bylo nejlepší řešení? Během toho koronaviru se to možná ještě víc projevilo, že vlastně ty rozdíly v rodinách, vývojové rozdíly, můžou být obrovské. Tak jak to vidíš ty a Plejáďané? Tak já to vidím tak, že je to tak, že každý z nás si vybral, jak říkám, tuhle inkarnaci sám a každý tady hraje určitou roli. A v tom praktickém životě je velice těžký. Já to tady taky vidím u kamarádek, u známých. Naštěstí naše rodina je, že jsme na stejný, jakoby, na stejný, nebo ve stejný myšlení, ale vidím to okolo sebe hodně, že jsou tam samozřejmě pak problémy v té rodině. Ale asi to je o tom se začít akceptovat a respektovat obě strany, protože já taky jsem tady viděla třeba na mojich seminářích, nebo to se mě na to taky lidi vždycky ptali. A ještě před spousta měsíci tam byli vždycky takový, mě říkali, že jaký mají ohromný boje v těch rodinách.
A já jsem se taky ptala, co máme dělat, nebo co je naše úloha, co teď máme s tímhle dělat. A oni říkají, prostě my, třeba my, nebo ty lidi, kteří jsou uvědomělejší, tak mají začít s tím respektem a s tou akceptancí toho druhého a opravdu se ho snažit vidět jenom v ty nejčistší esenci a uvědomit si, že ne všichni chtějí tady tuhletu cestu jít dál, všichni se proto nerozhodli. Spousta vlastně těch lidí přišla na zem z toho důvodu nám ukázat, jak to nemá být, aby nám otevřeli oči nebo tím ostatním otevřeli oči. A spousta lidí jsem přišla jenom na určitou dobu, protože tím, že tady je tolik toho kosmického světla, tak si chtěli tady ještě něco víceméně dohrát nebo víceméně něco vyčistit. A musíme si uvědomit, že spousta lidí se nerozhodla pro tenhle ten, nebo v téhle inkarnaci, pro ty další kroky, třeba jako my. A i když to jsou rodinní příslušníci, i když to je bolestivý, někteří se prostě proto nerozhodli. Ale já mám teď takovou jakoby velikou naději v sobě, že tím božským světlem, který sem přichází, že se tady rozplyne ještě toho více světla, že nebo když ty lidi opravdu, jak říkám, chodí do přírody, chodí prostě ven, tak tam se můžou automaticky uzdravovat a můžou taky přijít trošku k sobě. A uvědomit si, co tady je vlastně podstatný a co ne. V téhle době je důležitý se zaměřit na to, co je vlastně esenciální, co je podstatný. A já si myslím, jak říkají, aby se ty obě skupiny, které se tady teďko bohužel vytvořily, že to je o nás, jestli se budeme navzájem respektovat a akceptovat a uznávat se. A jestli se rozhodli tak nebo tak, všichni víme, o čem mluvím, tak to by to nemělo hrát roli a měli bychom akceptovat rozhodnutí, jestli jsme se rozhodli tak nebo tak. Jiný asi tady momentálně nebude teď řešení, je to o nás, jestli uvidíme toho druhého v ty nejčistší esenci. Pavlíno, máš pro nás nějakou povzbudivou zprávu? To je první otázka. A druhá otázka je, co dál plánují nejenom Plejáďané, ale další jiné podpory z hůry. Mm-hmm. Tak ta povzbudivá zpráva, což mě, jak se říkám, ohromně mě potěšilo to, jak jsem říkala, že tady opravdu každý den se probouzí těch tisíce lidí, kteří vlastně pak nám, nebo s kterými se my pak můžeme všichni navzájem propojit. To je pro mě ohromně jako dobrá zpráva, ale to boží léčení, který prochází, je taky samozřejmě další, že pořád víc a víc, i když se člověk podívá okolo sebe, už vidí, že ty lidi začínají opravdu se rozkoukávat a začínají se sami sebe ptát, jak to všechno vlastně je, jestli to je pravdivý, co tady všechno probíhá. Spousta lidí, o kterých třeba ještě před půl rokem jsem si říkala, že to bude pro něho těžká cesta, tak spousta lidí se přeci jenom začíná rozkoukávat a začíná se na to podstatný jakoby dívat. Ale mě ohromně potěšila teďko taky taková krásná informace, kterou mě Plejáďani taky sdělili. Oni říkají, že nejenom my lidé dostáváme tady pomoc, samozřejmě i jiné civilizace na jiných planetách, tady nejde jenom o naši planetu, že jde o ohromné množství civilizací. Právě teď se osvobozují z těch nízkovibračních rovin a vystupují s námi, my se vzájemně ovlivňujeme. A nejenom my, ale i ty ostatní civilizace, o kterých je řeč, jsme dostali teď zase další takovou podporu světelného světa. A jsou to, nazývají je Plejáďani andělé pozitivní budoucnosti. A tyhle andělé pozitivní budoucnosti s náma
pracují už teď, protože oni vlastně neznají ten časoprostor, ale pohybují se v ty naší, jak bych řekla, naprogramované budoucnosti, protože Plejaďani říkají vždycky, že ta naše pozitivní budoucnost je božskou inteligencí už naprogramovaná. Stačí jak dlouho dobu se tam dostaneme, ale ty otisky a ta pozitivní budoucnost už je naprogramovaná pro nás. To je jakoby fakt. To je náš cíl. A my jsme dostali teď od toho světelného světa tenhle ten krásný dárek, takovou podporu. A jak říkám, jsou to anděle pozitivní budoucnosti, a, nebo oni se tak nazývají. My s nimi můžeme pracovat, my se můžeme na ně kdykoliv napojovat. A když se na ně člověk podívá, tak mají takový krásný duhový barvy. Ta jejich aura je krásně barevná, duhová. Oni říkají přesně takový barvy, jako bude vaše budoucnost. A tyhle anděle nám ohromně pomáhají. A oni nám pomáhají třeba při tom, to je vlastně to, na co jsi se ptala, když my se na ně napojíme nebo je poprosíme o pomoc, tak oni nám pomůžou rozeznat cestu, kterou máme jít, protože v téhle době to je teďko hodně složitý, jak se tady vůbec vyznat. A oni nám pomáhají ukazovat cestu, nebo nám přinášejí lidi do cesty, kteří nám můžou pomoct. Oni nám pomáhají se tady v téhle době orientovat, aby jsme to tady lepší zvládli, aby jsme se vyznali, aby jsme mohli rozlišit, co pro nás je dobrý a co pro nás není dobrý. A pomáhají nám taky navyšovat naši intuici, aby jsme intuitivně mohli pochopit nebo rozlišit, co je pro nás dobrý a co ne. Pomáhají nám taky při našich rozhodnutích, protože teďko jsou doba, kdy se potřebuje člověk rychle rozhodnout, co je dobrý, co není dobrý. A pomáhají nám motivovat, pomáhají nás neustále motivovat pro naše právě úkoly, které jsme si na tuhletu inkarnaci přece vzali. A co mě tak jako dojalo, nebo oni říkali, že nám připomíná, nebo když se na ně s nima budeme pracovat, nebo se s ně, na ně napojíme, tak oni nám neustále připomínají ten záměr, za kterým jsme vlastně tady na tu planetu přišli. A já jsem už na několika seminářech s nima pracovala, nebo oni prostě přicházejí k nám samostatně. Je to přináší opravdu krásnou frekvenci, takovou tu člověk má zase takovou v sobě, najde sílu, jak říkám, motivaci, a člověk cítí, že není sám, že tady v téhle situaci není sám, a že dostáváme v podstatě ohromnou pomoc od toho světelného světa, stačí tu pomoc přijmout. A jak jsem říkala na začátku, frekvence naděje, ne naděje, frekvence vděčnosti, frekvence vděčnosti srdce, ten náš posvátný prostor v našem srdce a propojuje nás s těmihle bytostmi světelnými a se světelným světem. Takže zaktivovat opravdu vděčnost, nebo třeba říct třikrát děkuji, děkuji, děkuji. A už to slovo vlastně nese vibraci v sobě, tu vysokou vibraci, ty vděčnosti. A jsme pro ty anděle samozřejmě lepší viditelný. A je to ohromná pomoc zase od světelného světa. A tu pomoc může přijmout každý, kdo se pro to rozhodne. Jmenují se tedy anděle pozitivní energie? Anděle budoucnosti. Budoucnosti. Mhm. A je jednoduché je volat. Stačí se jenom sklidnit a vyslat myšlenku? Ano, já bych řekla, že to takhle jednoduché je. Já vždycky dělám, že si rozářím srdce a zaktivuju tu vděčnost, nebo prostě chvilku se posadím a zavolám je k sobě. A číselná řada
4374 nám opravdu pomáhá nás regenerovat a každý to čísílko je naprogramovaný a napojený na rozdílný nebo extra morfogenetický pole a nese v sobě vlastní inteligenci a vlastně v tom našem těle působí se svojí vlastní inteligencí a tak, jak je potřeba. Stačí, když tu číselnou řadu přenášíme na vodu. A pak tu vodu popijeme, tak to je zase takový jakoby další podpůrný prostředek, jak se uzdravovat, regenerovat a chránit se před nějakými negativitami nejrůznějších genetických látek. Čili stačí jenom to číslo vyslovit, napsat, nejlépe třeba na skleničku s vodou 4374. No. Mm-hmm. Nebo pod vodu, já to zrovna tady to tady mám, takhle. A nejlepší zlatou barvou, aby zlatá barva je na to programování těch negativních programů. A tahle řada je taky dobrá, že odebírá negativity z těla, toxiny z těla, nebo i třeba když člověk, někteří lidi museli třeba na chemoterapii a tak dále. Zmírňuje vedlejší účinky, takže pro tuhle dobu si myslím, že je velice dobrá. Mm-hmm. Máš ještě do třetice nějakou dobrou radu, jak se podpořit, pomoct si mimo anděle pozitivní Mami. Budoucnosti, tenhle číselný kód, a máš do třetice ještě něco? Mám ještě do třetice něco? Já mám vždycky hodně těch, co by se dalo, ale já bych řekla třeba do třetice, že je, oni teď s náma pracují hodně plejáďani na seminářích, že oni s náma pracují s frekvencí božské pravdy. Všechno je vlastně frekvence, všechno je o světle, o uzdravování. A oni k nám tuhletu frekvenci, oni nás pročistují tuhletou božskou pravdou. A to stačí tak, že my rozáříme to svoje srdce. My můžeme si nechat od těch světelných bytostí naším úmyslem zaktivovat ruce. To je v podstatě, je to o našem úmyslu. Necháme si je zaktivovat. Přiložíme si je na srdce. A pak vyslovíme, že se napojujeme na frekvenci božské pravdy. A tahle ta ozdravná frekvence nás pročistí z těch elementů manipulace, z elementů lži a všeho, co k nám nepatří, co jsme nazbírali nejen teď třeba v téhle poslední době, ale i z těch dob minulých inkarnací. A když se na tohle člověk napojí, tak to je opravdu ohromně ozdravná frekvence. A rozáří naše buňky a ty staré programy z nás víceméně vyhodí. A taky se můžeme, jak říkám, krok za krokem touhletou frekvencí krásně zregenerovat a uzdravit. Je to ohromně silná frekvence, která přichází přímo z božského zdroje. A v téhle době je důležité vědět, že k tomu božskému zdroji, že vlastně neexistují žádné hranice. Naše planeta se přímo na ten božský zdroj napojila svojí konstelací minulý rok. Takže k nám ty informace neustále jdou a je to opravdu o našem úmyslu, když vyšleme ten úmysl se uzdravit a jdeme do toho vědomě, vždycky jde o to vědomí, že to vědomě chceme nebo něco vědomě nechceme. Tak nám to pomůže. A možná, jak jsme se na začátku bavili, odpojovat se opravdu od toho negativního kolektivního pole, protože všichni jsme mezi sebou propojeni a cítíme vždycky v tom poli, že tam je nějaká panika, strach a tak dále. Radši se napojovat na to pozitivní kolektivní pole. A to tady stále ještě je. To tady stále ještě je a navíc ještě narůstá. Ano, narůstá. Narůstá a na to vlastně dává pozor ta duše lidstva, která je taková krásná světelná bytost a s každým světlem, s každou pozitivní myšlenkou a emocí taky pomáháme. A ona pak má možnost se spojit s těmi dalšími civilizacemi a s dušemi těch dalších civilizací.
Takže nacházíme se v ohromným, gigantickým procesu, který jsme ještě takhle nezažili v téhle formě. A jak říkám, nejenom my, tady jde o hodně víc, nejenom říkám, že by člověk měl vědomě vystoupit z takový ty šnečí ulity a uvědomit si, že jde tady o mnohem víc a jde o nás, o všechny. Samozřejmě, jak říkám, každý si musí zpracovat svoje, protože svým uzdravením přispěje uzdravení celku, ale uvědomit si, že tady jde o gigantický, jakoby gigantický vstup do těch vyšších vědomostních dimenzí, na který se tady už tak dlouho čeká a teď se nám to taky podaří. A tím, jak říkají, že už je tolik těch lidí probuzených a to světlo se neustále mezi nima propojuje, tak jsme na dobré cestě. Mm-hmm. Ale je to o nás a opravdu si uvědomit, že tady jde o ohromnou věc a vidět z vyššího pohledu. Pavlínko, ty tři rady jsou k nezaplacení. Moc děkujeme. Já vidím teda, že nás podporuje téměř celý vesmír. Jsou tady ještě z jiných stran podpory, třeba z těch malinko nižších frekvencí, z astrálních světů a podobně? To je taky dobrá otázka nebo dobrá připomínka. Jsou to samozřejmě naši příbuzní ve světle, naši předkové ve světle, kteří teď díky tomu léčení, tomu božskému, dostávají ohromnou sílu, dostávají ohromnou energii a zároveň mě taky bylo sděleno, že oni tím léčením teď můžou pomoct léčit taky nás. Oni k nám v dřívějších dobách přistupovali někdy taky jako s respektem, když oni ještě neměli zpracované svoje záležitosti, tak tady jejich pobyt, nebo když zase přišli k nám na zem, nám tady pomoct, tak to pro ně bylo někdy náročné, nebo ani se nemohli na to zase k nám jakoby propojit, protože se báli, že se pak zase nemůžou vrátit do toho lidského nebe, báli se, že by tady uvízli, protože v sobě nesli sami ještě ty energetické záležitosti, třeba které si nespracovali, ale tím, že teďko vlastně nastává to léčení i těch předků, tak oni nám budou moct pak vlastně v příští době pomoct nebo nám pomůžou s naším léčením. Oni říkají, že pak budeme moct volat k našemu léčení, k léčení naší situace. A předkové, naši předkové nebo tato rodina ve světle má tu ohromnou vlastnost, tu krásnou vlastnost, že oni můžou vidět do naší pozemské budoucnosti. Takže oni nám přivádějí taky nejrůznější lidičky do cesty, které nám můžou pomoct. A ta pomoc právě od ty naší rodiny ve světle nebo těch předků bude čím dál větší. A to nám taky pomůže z tyhle těch nižších realit vystoupit. A oni říkají, že můžeme k sobě volat, máme si uvědomit, že jsou neustále s náma, že jsme odděleni od nich jenom v podstatě myšlenkou, naší myšlenkou. Když na ně vzpomeneme si, tak jsou hned tady. Oni říkají vždycky jenom jsme odděleni jenom jednou myšlenkou. A to si myslím, že je taky veliký zase další jeden z činitelů, který nám pak pomůže tady tu celkovou situaci zase zvládnout a vyzdravit. Máme ohromný, ze všech stran v podstatě k nám přicházejí nejrůznější pomoci. Čili předkové, kteří jsou už ve světle a mají možnost nám pomoct právě z těch světelných zdrojů. Ano, protože oni tím, že navýší teď tu svoji frekvenci, svoje světlo, tak oni se teď propojují právě s dalšími světelnými frekvencemi. Oni mají možnost se propojit s těmi vyššími dimenzemi, do kterých dřív neměli přístup. A oni nám můžou tu frekvenci a to léčivé světlo a můžou nás tím propojit. Což dřív vlastně taky pro ně nebylo možné.
Prosím tě, a co tedy plánují to jaděné dál na podzim a na zimu roku 2021? Jaký další kroky vlastně mají v plánu? Tak já teď, co jsem psala na těch knížkách, tak tam jde zase ještě do větší hloubky. Budou nám zase dát ještě informace, se nám dostanou zase do ruky, jak se třeba zbavit těch negativních vzpomínek, které nám byly uměle jakoby zakódované. Ale oni říkají, že to tady v podstatě teď už jenom o měsících, než se ta lidská společnost úplně rozpomene a to světlo mezi sebou propojí. A pak už můžou přijít na řadu ty lidičky, kteří jsou už jakoby ještě v zákulisí připravení nám tady pomoct. Oni říkají, že ty lidi, kteří vlastně přišli nám všem tady pomoct, ale kterým teď ještě není dovoleno například nejrůznější technologie sem přinést nebo přinést jejich názory nebo přinést nový systémy, tak oni říkají to tak hezky, že ty už čekají na startovní čáře a ty hned pak vstoupí vlastně do hry a pomůžou nám tady všem za pomocí právě těchto mírumilovných civilizací, nejen Plejáďanů, ale jiných civilizací, nám pomůžou pak tady vybudovat ty nové systémy, protože nejdřív se to tady bude muset celý znova přeorganizovat a přebudovat. Takže to je jejich takový velký úkol nám pak tady s tím pomoct, protože oni sami prožívali taky situaci podobnou, jako prožíváme my. Takže oni s námi soucítí a vidí přesně, jak se cítíme, co je potřeba a tak dále. A zároveň nás budou jistě zase takhle energeticky podporovat a oni říkají tam, kde bude potřeba, tak nám pomůžou, ale teď ještě úplně fyzicky nemůžou zasahovat. Že to je ještě, že to ta kosmická rada nebo ta božská inteligence ještě nedovolila, ještě se čeká prostě. Mě říkají, nemůžou vlastně nás vytáhnout do nějaký vyšší vibrace nebo do vyšších rovin, když na to nejsme ještě jako lidstvo připravení, až na to budeme, tak nám pak můžou pomoct a přistoupit s tou jejich vysokou energií. Ale jinak teď by to bylo pro spousta lidí ještě, by to energeticky jakoby nezvládli ani. Mluvila si o lidech. Myslíš bytosti z vesmíru, které vypadají jako lidé a jsou mezi námi, přišli nám pomoct, anebo lidé, kteří, nebo duše, které se tady inkarnovaly a už jsou vývojově dál, to znamená, už jsou, dejme tomu, z velké části odpojené od minulosti planety Země, čili od systému destruktivního. O jakých lidech jsi mluvila? Já bych řekla, že obě tyhle skupiny, jak řekla, že obě dvě. A navíc ty Plejáďani říkají, my jsme v podstatě mezi vámi, protože do spousta lidí se spousta lidí nese část plejádský duše v sobě a je řízena vlastně pozitivně tou plejádskou inteligencí. Ty lidi jsou napojeni v podstatě na ty jejich pozitivní pola a informace. A já říkám vždycky, spousta lidí, kteří třeba čtou moje knížky, Plejáďani vždycky říkají, všichni tyhle lidi, nebo který se cítí nějakým způsobem zpříznění s těma Plejáďanama, tak všichni nesou v sobě část ty plejádské duše v sobě, protože jinak by se necítili jakoby přitahování a tihle všichni lidi, oni říkají ty Plejáďani v podstatě, my jsme mezi váma, ti lidi, kteří v sobě nesou část, ty plejácky duše přicházejí od nás a ty tady pomůžou všichni pak při tomhle ohromným kolosálním plánu. A je to o těch obou skupinách, jak říkáš, jsou tady i ty, kteří už jsou jakoby prosvícený, prosvětlený, anebo i ti, kteří v sobě nesou tuhle energii. Já věřím tomu, že to se nebude týkat jenom Plejáďanů, ale
jsou tady duše ještě z jiných souhvězdí a z jiných dimenzí, čili asi i ti jejich přijdou pomoct a podpořit je, protože je tady sice hodně plejáďanů, ale jsou tady i jiný bytosti od jiných. Ano, ano. No to bude ještě hodně zajímavé, že? Každá ta civilizace má jiný kvality, že? Ano, ano. Plejáďani jsou třeba velice dobrý na ten vědomostní rozvoj, na léčení, na různé techniky. Třeba ze Sirius jsou taky ohromně dobrý na techniku. A těch tady taky docela dost. Ano, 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 jako jsou všichni, který je tady opravdu hodně. Já se těším, až někdy opravdu to tak bude daleko, že budeme s nima moci do fyzického kontaktu a ještě asi to chvilinku potrvá, ale už se na to těším velice. Ano, já taky. Pavlínko, měla by si pro nás nějaký vzkaz na závěr? Vzkaz na závěr? Buď od sebe, nebo z tvého srdíčka, nebo od Plejáďanu, nebo jakýkoliv vzkaz pro diváky. Mm-hmm. Tak já bych řekla, jako já, která tady taky samozřejmě prožívám všechno, jako každý jiný z nás, jsem taky procházela tady nejrůznějšíma historkama mýho života. Musela jsem se samozřejmě taky hodně učit a pochopit. Ale já bych řekla, že nejdůležitější na tom je vytrvat a nestrácet nikdy tu důvěru. Já jsem vždycky v sobě nesla přesvědčení, že tady nad náma něco je, že existuje vyšší inteligence, přes kterou jsme všichni spojení a která nám pomáhá. A já jsem nikdy o tom nepochybovala, nikdy, absolutně nikdy, nikdy mě to nenapadlo o tom pochybovat. A myslím si, že tahle ta důvěra mě přivedla takhle daleko a ta důvěra navázala ještě mnohem víc pozitiva do mýho života. A čím víc člověk s tím světlem pracuje, nebo s tou energií, jedno jak to nazýváme, v podstatě jde o pozitivum v srdci, tak čím víc my se napojujeme na to světlo, tím víc nám je do toho života světla přinášeno a neprožíváme pak takový propady jako dřív. Dřív jsem taky, jak jsem to psala i v mojich knížkách, byla hodně nemocná a když byla nějaká situace, tak jsem vždycky tak jako hodně propadla dolů a pak mi trvalo hodně dlouho, než jsem se zase dostala do své roviny. Ale tím, když se člověk na tu určitou úroveň těch světelných frekvencí napojí, tak pak i jedno, co přijde, tak ten propad už pak není takový veliký. Člověk třeba samozřejmě má nějaké špatné myšlenky, ale dostane se celkem rychle do své roviny a zůstane ve svém středu. A o tom to je, aby jsme zůstali ve svém středu. A tím pak můžeme pomoct i tím druhým, protože oni vidí, že to v podstatě jde, že to je o nás. Takže nestrácet tu důvěru a nepochybovat. Vlastně děkujeme za velmi cenné informace. A souhlasím s tebou, zůstaně ve svém středu, zůstaně sami v sobě, tak nejlépe překonáme všechny ty útrapy a různé náročné situace. Přesně tak. A ještě bych jenom řekla malinko na závěr, že Evropa, samozřejmě v Evropě tady máme ještě takovouhle tu situaci, ale už spousta národů na světě se osvobodila. Spousta v Americe je hodně už osvobozených národů a o čem my tady ani nevíme, že jo, díky nebo kvůli tomu, kvůli médiím. Takže je to, už jsme opravdu na dobré cestě, ale tím, že to nevíme, protože nám ty informace nepřicházejí, tak si myslíme, že se nic nemění, ale mění se už hodně, hodně k pozitivu a spousta, jak říkám, národností už se osvobodila, spousta států a
když to taky víme, tak dostáváme sílu do dalších dnů a měsíců. Tak u nás taky hodně lidí už nehraje tu hru, která se konala před rokem a žijou si tak, jak cítí, že bylo tak, jak chtějí. Myslím si, že u nás to taky hodně zná. Já to vidím v Čechách, to už to je hodně to pokročené. My ti moc děkujeme za nesmírně zajímavé povídání, za velmi cenné informace a přejeme ti, ať si nadále zdravá, šťastná a spokojená a těšíme se na další pokračování. Tak jo, já taky přeju všem tobě a všem divákům krásný čas, hodně síly, důvěry a jak vždycky říkám, zůstáváme v srdečním propojení. Ano, měj se krásně, ahoj. Mě se hezky děkuju za pozvání. Ráda se stalo.